Tak, jak to teda udělat? Já mám vlastně silný Crucio, mám silný Glaciers, teda jo, mám silný tohle díky Glaciers a tady bychom mohli udělat přeměnu. To znamená, že vykástíme Crucio, hodíme Glaciers na někoho, tímhle mu dáme damage, přeměníme někoho na to, hodíme to po něm, nejspíš, protože to bude přeměnit na nějaké věci, tak zkusíme, jak to bude fungovat, ale věřím tomu, že to bude přeměňovat na HTC předměty. Potom budeme moci typka přivolat, dát mu Incendio, potom ho zapálit Confringem a ukončit to bombardou. A máme krásný, jakoby v uvozovkách ten. Jo, pokud budeme pokračovat dál, tak můžeme dát klidně Leviosa, potom ho můžeme zahodit, pokud to přežije, můžeme ho ještě otočit a mezi tím bychom měli mít už ready zase kombo, nebo bych tam mohli dát Expelliarmus. Tak, a máme úplně ideální kombíčko na zabíjení. Pokud tady na první sekci budu mít Flipendo, tak mu můžu dát Crucius, protože s tím budu začínat vždycky fight. A máme prostě krásný set všech spelů. A budeme to moci cyklovat. Sebastian má pro nás quest a ten já rád vidím. Kde pak je? Pojď sem. Kde pak máme Sebastiana? Počkej, ale to je hlavní quest nebo není? Jo, je to hlavní quest. To jsem nechtěl. No, hele. Já bych to viděl, budeme první pro tyhle dvě friendly questy, ať je nemysnu. Oni možná budou missable, což já netuším, jestli budou. Ale nechci to riskovat. Jestli tady něco missable je, tak... To je Sebastianino, hello. Hogsmeade. Tady. Dragon, jo, talk to Poppy, ok. Já jsem fakt zvědavej, jestli tu hru má cenu hrát znovu. Jako třeba ve Zmiozelu nebo tak. A mě to reálně zajímá. Jestli to má smysl to hrát znovu. Jako třeba, jako asi to nebudu hrát znovu jako v blízké době, ale dokážu si představit, že třeba s nějakým DLCčkem novým by to mohlo být celkem zajímavý. Už máme jít dost životů. Over here. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Rookwood is working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig had asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. I'll let you know when I have news of her location. Dobrá. Tak, další quest.
Speak with Amit. Mom's the world. Mně se líbí, mám všude ty fast travely, to tak ušetří čas. Ty teleporty všude. To je vyloženě portu hnedka ke questu. What are you up to now? Tak. Ne, doslova nade mnou. So frustrating. Krásný teleport. You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful. Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you, and she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But, Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Jo, ona je ten, jak se to říká v češtině. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching. Já tady bojuju s tím, jak se tomu nadává v češtině. Já si to nemůžu, já si to nespomenu prostě. That she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. She's concerned for your safety. Není bystrozor, ježíšmarja. To je člověk, co se může přeměňovat, sám. That may be safe, but I do not believe that it would be To hledám, best. ten název v češtině. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Mě to bude vrtat v hlavě, počkej. Jak se jmenoval? Zvědomák. Zvědomák, ano, teď jsem to, řekl jsem to dřív, než to Mléko napsal. Jo, napsal jsem to dříve, než Mléko napsal. Mám v tom důkaz. Skin mi to může potvrdit. Zvědomák, ano. Napsali jste to ale správně, přesně tak. Jo, mě to trklo hnedka, jak to, já jsem se podíval na druhý monitor a čistě úplně mi to, neměl jsem tam napsané, já jsem to pak začal googlit, ale jestli to je fakt Zvědomák, ale jo, tyjo, trklo mě to. Úplně náhle. Tak, Zvědomák, true. Tak, kde pak jdeme dál? Co pak tu máme dál? Go to the Dirico, to ne. Hippogriff, ne. Thief in the night, trail of coins. Man behind the flood. Speak Emmett about Galjudok.
No. Půjdeme dál. Já se chci trošku posunout v tom příběhu. Počkej. Kde to je? No, to je na špičce věže. Jo, tam je důležité to, že se může přeměňovat dobrovolně, no, protože třeba vlkodlak zvěrovák není, protože to jeho přeměna nastává každý úplně, takže to pak není zvěromák. Ale třeba Sirius Black byl taky zvěromák, že jo, měl se měnit na toho psa jeho. By mě zajímalo, jestli tam je jenom jedna daná forma, nebo jestli se můžou měnit do všech různých, co si vyloženě vyberou, nebo jestli mají prostě jednu formu, do které se můžou změnit. Si nepamatuju. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. To je takové... Oni tam fetujou tolik koupia v tom, to není možné. Lodgok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Tolik koupia, co oni fetujou. Oni jsou prý nějaké svý typy sestá zvěromágám, pomůže přinat na zvíře, který je nejbližší týmu charakteru. Takže to souvisí pravděpodobně i s tím, ne? Podle toho... hádám, že to bude souviset i s tím. S tím patronem, ne? Hádám, že to bude souviset s tvým patronem, protože patron taky vyznačuje tvoje vlastnosti a tvůj charakter. Takže pravděpodobně by se změnil proměnit ve svého patrona, ne? Či? Nebo tam byl nějaký to? To si teď nepamatuju úplně konkrétně, aby byl upřímný. No, neznám každý pravidlo. Jak říkám, já znám jenom to, o čem se mluví v Neplecha ukončeno. Tady je ta koule. Ale kam to kouli zasadit? Tyhle ty vajíčka chceme. Říkám, že tady bude quest. Jak jsem tady byl. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me Vydáte můj plášť, zase si dělá, co chce. Unfortunately, presenting Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit.
Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Cock. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. Our meet and I can do this. I will await your return. Říkám, že se nafetoval tolik množství koupia, že to je až nesmysl. Tak jo. I když patron není úplně podle charakteru, protože jsi neměl srnku, protože miloval Lily. No jasně, ale jakoby Lily měla patrona srnku, že ano. Jo, ale já nevím, jak je to s pravidlem, jestli se můžou změnit patroni nebo nemůžou. Jo, takže stealth. Dveře, dej mi chviličku. Už nejde použít. Yes, of course. Jak clueless. Tak jo. Se rovně ještě nevidí. No jo, porád. Proč jsem tady přidal věci, které mě akorát otravujou? Ať už to je hydrate, protáhni se a seď rovně. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lid. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Zase výtah. Já jsem zvědavý, jak vyzkouším svoje nové spily. I still believe we're inside a real goblin mine. Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. O. Pytle s lootem. I've read about mines like this. Accio. Seeing one is something else altogether. We need to be careful, as I'm sure you know, not all goblins are as friendly as Lodgok, to say the least. Places. Defender. Já jsem říkal, že to bude fungovat, to kombo. Fungovalo to úplně přesně, jak jsem chtěl, aby to fungovalo. Prostě z jedné stránky na druhou, na třetí a mám všechny spely v cooldownu a pak můžu točit z vrchu zase. To je úplně paráda. Jinačí komba prostě. Jsem na to vytáhl. Teda si nic není, co? Počkej, tady tohle. Ne, depulzo. Počkej, proč to nejde použít? Nejde mi to použít.
Revelio. Incendio. Je možná proč. Teď už to půjde, ne? Accio. Jo. Revelio. Jo, otevřeno. Accio. Wingardium Leviosa. Zahoď to. Revelio. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Tak to máš teda nudný život. Let's take a look around, Arneet. Volám na ministerstvu kouzel? Tak počkej, já schovám to Crucio. Bound to be plans around here somewhere. A schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. There must be more notes around here. What could they be building? Kucí. Já jsem odrastal na barel. Nemám talent, škoda. Jsem se chtěl podívat, co pak je, jak je transformace, co to přeměňuje, na co to bude přeměňovat, když to vylepším. Jestli ten bara bude mít méně životu, nebo... Zvědavej, co to bude. Tak, jdeme dál. Revelio, Revelio, Revelio. If I'm translating Jaký dostává čočky. Počkej, já se tady spavním mě před ksichtem, ne? Se spavním úplně na skvělým místě. Mě před ksichtem doslova. Mně se stal tak OP, že já nemusím ani mačkat protego. Já prostě všechno vymlátím dřív, než to do mě stihne vůbec vystřelit. A když to stihne vystřelit, tak zmáčknu G a jsem vyhýlovaný. Prostě ze mě se stala dobrá zabijácká mašinka. A toto hraju ještě připomínám na nejtěžší obtížnost, jo? Že to hraju na nejtěžší obtížnost, takže... Já jsem tak rád, jsem začal hrát to nejtěžší obtížnost, abych si ty fighty podle mě tak moc neužil. Podle mě bych si to fakt neužil tolik, tu hru, kdybych nehrál na nejtěžší obtížnost. Já bych si myslel, že ta hra je moc jednoduchá. Já si teď nejsem jistý, jestli teda vůbec změnit ve hře, jo, ale... Nebo jestli tam je těžší obtížnost ještě potom, když tu hru dohrajete, ale... Jsem za to rád, že jsem vybral tak, jak jsem vybral. No, já jsem tam nechal ten research nahoře, sakra. Jsem nechal nějaký papírus. Jo, to jsou pouštný, to je v pohodě, ty mám plno. Tak, tady má jsem nepřišel, že? Jo. Bombarda? Ne.
Dobré. Prý na ministerce nemůže vyřešit případ, který je 150 let starý. Nice one. Nice. Super. Odložený případy. Slyšíte to? Já slyším řev z Krucia tady. To je boží. Au, co to bylo? Co to bylo za spell? Kdo ho udělal? Jsem v životě neviděl. Jako to kombo s tou bombardou je fakt skvělý. Co to po ně střílí? Kde je ten týpek? Jak na ně vyká týpek zikát a já tady bombarda. Já mám pocit, že ten army tady je úplně zbytečný. To je úplně skvělý. Jak je tady úplně zbytečný? Tak. Tady máme poušny. Ta hra mi dává poušny, ale já mám full na poušny. Tak, je tady něco skrytýho, nevypadá to. Takže musíme jít přes tuto věc. Víš, že Picking má rád Angry Bee, teda Killer Bee? Nevím, jak bych to měl vědět. Zapálíme. Potáhneme. Ono to asi něco otevře. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Aha. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. Tak, potřebujeme se dostat nahoru. Ten nahoře by... Jo, tady je tohle, jasně. Počkej, ale tam se mi... Mně se nelíbí, že tam je nějaká věc. Počkej. Luťando. No jasně. Jo, já už mám zase plný inventář. Teďka jsem očistil. Ne. Jo, dobrý. Jsem rád, že nedostávám lepší věci, když jsem si je vylepšoval. Tak jak já mám ještě to základní koště, jsem ještě nenašel ani lepší koště. Jste vůbec lepší koště? Tak. Jo, ty věci jsou nahoře. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can Je to, jestli get ještě out of nepropad lahou? Nemám důvod propadat pod lahou. Jako, já jsem viděl nějaký klip, jak lidi v Hogwarts Legacy propadávali pod lahou, ale... Mně se to ještě ani nestalo, tak já nevím. Že já jsem tak rád, že tady mám to Alhomora, tu dvojku. Kdybych to neměl, tak bych tady se musel pak vracet. Bootcases, jsem dostal knihovnu.
We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Ale jo, až budu zase hrát nějaký RPGčko, nebo až budu mít chuť na RPGčko, tak si zahraju Hogwarts Legacy pravděpodobně znovu. Mimo stream. Možná bych to mohl naučit dát i přítelkyni, ona je taky fanoušek Harryho Pottera. Že bych ji poslal k Hogwarts Legacy, ať si udělá postavu a... Ale možná ona by to ocenila spíš, až bude čeština, no. Tak, co dál? Jo, já musím pokecat s tím týpkem. Can we please? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. Tak. Co pak nám řekne? They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war.
I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Wow, OK. Dobře no. Takže vlastně tady tenhle potkal Miriam, no, jak studovala ten port key celou dobu, kterými jsme potom na začátku hry otevřeli a dostali jsme se ke Gringotovým. A je to ta manželka od profesora Figa. Teďka otázka, jestli mě zavolají k němu, nebo mám jít první za Sebastianem, ale budeme asi za tím Sebastianem, nejspíš. To bude takový jako asi nejrychlejší teďka, co můžeme udělat. Pokud se nám tam neobjeví žádný další quest. Ale věřím, že to asi ještě ne. No, tady je to. Bedna. Ale dokonalý unban formulář. Co pak? Sakra. Co jsem udělal? Co to bylo? Já jsem... Sorry, jsem se uklik. Čau Tomasi, čau. Sorry, nechtěl jsem tě smatat zprávu, jsem se uklikl, když jsem klikal na to, pardon. Jsem dal i Skidovi ban. Myslím, že už jen ban, ale že ban už nemá. Jo, dobrý. Jsem se uklikal a zabanoval jsem si moderátora, nice. Funguje to? Nefunguje to? Skryde, napiš něco. Jo, dobrý. Mělo by to fungovat. Tak, kde jsme skončili? Já jsem chtěl zjistit, kam patří ta koule. Co tady je? Funguje, ok, sorry. Já jsem se uklik. Já tam dole to je. Pláčem. Já nemůžu, jo. Jak to byla ta melodie z toho? Škoda, že si nepamatuju melodii. Víte, co myslím? Já mám hrozný výpadky teďka. Já si nespomenu. Do prdele! Hej, tak ale vlez tam dolů. Ani slovo. Vodím jeden klip o tom, jo? Je vám to jasné. Dobré. Not so tricky after all. Ha, to je humorník. Skvělý. Tak, nicméně. Co pak máme dál? Questy. To nic, mapovat nebudem, follow trails of coins, nic. Tak, Shadow, Sebastian Overlook. Jo, jdeme za ním. Buď jsem extrémně unlucky, nebo ty lucky. Jako mně se to upřímně fakt nestalo ještě, takže... fakt nedokážu říct, jestli to je běžný nebo ne. A viděl jsem asi jenom 2 klipy na TikToku, že se to někomu stalo. Že propadl zemí. Ale bylo to jenom na jednom místě, v Bradavicích, když tam jako šel konkrétně. Musel si na to místo fakt jakože jít konkrétně. Aby se jako propadl podlahou, takže... Těší mě ale jedna věc, jak jsme upgradeovali ten armor, tak jsem rád, že jsem teďka hnedka nenašel nějaký lepší. Protože pokud by se stalo, že bych našel nějaký lepší, tak by byl z toho velice smutný. A mám 8000 peníášků, což je šupel. Tak jdeme. Už letím, Sebastiane. Doufám, že mi naučíš avadu.
Anne is getting worse. If there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Hej, vážně? Meet me Počkej. outside of Feldcroft, near the catacomb. Počkej. On mi teďka poslal zprávu, že mám za ním zajít někam jinam, když zrovna stojí se přede mnou. Já si nedělám prdel, on mi poslal sovu, zrovna když jsem se teleportl k němu. Já to kašlu. Ne, ale fakt, ty vole, jo, Shadow of the Time, jasně, tady se naučíme Imperio. Hele, Sebastiane, víš co, nebudeme dělat tohle, půjdeme někam jinam, jo? Tak to je skvělý. Tak to je fakt prdel, počkej. Tak to je dobrý, no. Jeden teleport a Sebastian si to rozmyslel. Ach jo, dobrý no, tak jo no. Tak jdeme za Zínam. Jsem, že spadl jsem a šel ke stránce, propadl jsem. To je divný, zkus verifikovat soubory hry. Tak to byl dobrý timing, no. Stojím před Sebastianem, že s ním zapnu ten. Že s ním zapnu quest a on mi pošle soubu, že hele, pojďme sem. One of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. Jste připraveni na druhou kletbu? Tady prej, co jsem se koukal do toho logu, tady se naučíme Imperio. Takže já do toho teďka nebudu kecat, já to nechám vyloženě tu hru hrát, jak to uzná za vhodný. A nechám ty cutsceny a všechno, ty věci a tak dále, nechám, takže nebudu ani do toho kecat, jo. Já si aspoň odpovím trošku, odpočinu, co se týče hlasivek. At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was it. And the rest of the tomb will be insect-free. Yeah, spiders aren't insects. Don't start. Incendio! Expelliarmus! Accio! Confringo! For a reason. I'd say opening them all is justified. Accio! Wingardium Leviosa! This room is taller than it looks. Finding a chest in an inconspicuous loft. Brilliant. Accio! Accio! Incendio! Confringo! Bombarda! Revelio! Accio! We've rid the world of another spider. I shall sleep better tonight. Revelio! Bombarda! Confringo! Incendio! Accio! Watch your step. I nearly slipped there. Confringo! Bombarda! Crucio! Glacius! Defender! Revelio! All this grass. It no longer feels like a tomb. I've read about catacombs that underwent expansion. Revelio! And ran into problems. Often cave-ins. And then we're abandoned. Exactly. We'll be fine, though. Confringo! Bombarda!
Revelio. This is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur in then. Even an altar with a pot. Bombarda. Lovely. Bones outside a sarcophagus. Seems odd. Confringo. Bombarda. Incendio. Accio. There's something here by the altar. Accio. Wingardium Leviosa. Arresto Momentum. Wingardium Leviosa. Arresto Momentum. Bombarda. Revelio. We've made it this far, but clearly we have more to do. Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. We're in a tomb. I assume eerie sounds come with the territory. Capulso. Accio. Revelio. Wingardium Leviosa. Bombarda. Revelio. Jsem tady trošku zmatený, nevím, co teďka mám dělat, upřímně. Jako vypadá to, že ty kosti by měly přijít tady, ale já nevím, jak je se mám dotáhnout. Incendio. Accio. Možná, že už tady jsou. Jo, jsou tady. Tak to je pak v pořádku. Wingardium Leviosa. Lumos. Accio. No a ty kosti nejdou přidělat. Revelio. Zase. Já mám pocit, ty kosti jsou tady hrozně zabugované. Jo, že jednou se to chytne, jednou ne, no. Kde je ta druhá část? Wingardium Leviosa. Ty kosti jsou tady dost takové neohrabané, no.
Rickety bone bridge complete. Incendio, Revelio, Incendio, Accio. Revelio. Tak, to jsme teda našli. A co tady teda? Wingardium Leviosa. Teď to zase nefunguje. Mi tohle Wingardium Leviosa zase nefunguje. Jo, takže já to musím pokárat ten pedestal, co tady leží. Prostě nejít na ty hlavy, ale na ten pedestal. A tohle je zase bugnutý. To nejde prostě vzít. No, to aspoň, že to je takto. Nice. Dobré. Puzzle s kostma. Hot? What? Revelio. Aha. What did you find? Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. I have the report if you want to have a look. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. There's more to this than even I imagined. Before we trudge on further, I just realized something. The student's diary mentions the Imperius curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. Ano, prosím. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Focus your wand movement. It's not an easy spell to master. There we go. Something troubling ahead. Be on your guard. Revelio. Confringo. Revelio. Bombarda. Tak už umíme Imperio. Revelio. A to se mi líbí. Depulso. Revelio. Takže to znamená, že můžeme si dát druhou kletbu tady dolů. Teď otázka je, jak to udělat, no. Místo čeho budu chtít používat to Imperio. Jako... Rozhodně to bude lepší než Expelliarmus, si myslím. Když pojedeme tu svoji combo sérii, tak to... Revelio. Considering how well you did on the last Incendio. one, cinch. Accio. How gracious of you. I tried. That worked. Keep going.
Accio. Revelio. Accio. To je puzzle? Aha, to bude puzzle. Jo, jasně. Confringo. Bombarda. Confringo. Incendio. Accio. Revelio. Accio. Bomba. Tak, ale já než se tady k tomuhle vrátím, tak budu prozkoumat tady tu druhou lokaci, protože já bych chtěl další jakoby bordel. Incendio. Confringo. Bombarda. Defendo. Glacius. Crucial. Jak zní to Imperio? Jo. Leviosa. Capulso. Descendo. Glacius. Defendo. Confringo. Glacius. Confringo. Bombarda. Incendio. Accio. Incendio. No tady vypadá, že bude hodně fightů, takže já zapnu webku. Pak to na kasenu a se schodím dolů. Tady těch fightů je požehnaně. A toho lootu, já jsem čekal, že to bude prostě příběhová věcička a... Never knew spiders could make such a mess. Bit dramatic, isn't it? Confringo. Bombarda. Tak. Confringo. Bombarda. This catacomb has suffered decay, just as the students. No, legendární předmět. I doubt anyone's been here in quite some time. Tady máme další. Confringo. Accio. Jako na to, že Revelio. to je jakoby secret lokace, tak tady moc věcí teda není, no. Nebo lokace navíc. Aha, tady to vypadá slibně. Tak, tady nic víc už není. Takže můžeme jít zpátky do té komnaty a otevřít to tam. Nebo tady jsem nebyl, že? Ne, tam to na ní nejde. Tam se asi vrátíme, hádám potom. Tak. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. You are head and shoulders above these bones. Nicely done. Head and Shoulders? To byla propagace něčeho? I see why Slytherin's student was so entranced with this place. Confringo. Bombarda. Capulso. Descendo. Imperio. Leviosa. Lumos. Crucial. Glacius. Defender. Confringo. Bombarda. Confringo. Incendio. Accio. Kolik tady těch pavouků je? Leviosa. Capulso. Descendo. Glacius. Defender. Confringo. Bombarda. Incendio. Accio. Capulso. Imperio. Crazy. Glacius. Defender. Incendio. Confringo. Bombarda. Accio. Glacius. Incendio. Confringo.
Bombarda. Jaký overkill s tou bombardou. moment there, I thought that'd never end. Jaký overkill dostal ten pavouk tou bombardou. Revelio. Tak, už se blížíme k té relikvím. Depulso. Dead end. Lovely. Accio. All that for nothing. Hold on, don't give up yet. Revelio. Nic se mi nespravilo, Revelio. Sebastian, the relic! Look! Could it be? The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. The note advises to leave the relic alone. I assure you, we were meant to find this. For Anne's sake. I'm taking it. Let's get to Feldcroft. I must keep this relic secret. Especially from my uncle. Revelio. Ajaj. Někdo nás sledoval. Ominous. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine. But Ominous knows. I won't step back from a fight. Can't believe this. How much did you hear? Everything. I was glad to hear you tell Sebastian to leave the relic. We need to stand together. Convince Sebastian this is wrong. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Ty vole, co si vybrat? Já nevím. Já nevím. A já mám pocit, že tohle bude mít impact, tak nějak, ale... Třeba i to koupím jenom, ale... Hele, já to jsem asi se Sebastianem. Já se chci naučit zbytek. We need that relic. I'm sorry. My mind is made up. Are you willing to sacrifice your friendship over this? I might be. How could I choose to stand by and watch him do this? What if the choice wasn't yours? You wouldn't be to blame for what happens. What in the world are you suggesting? Imperio? That's what I'm saying. I would take all responsibility. This could save your friendship. I know how to cast it. Sebastian taught me. But I won't do it unless you agree. This is insanity. I can't believe you would ask this of me. Sebastian is never going to give up trying to cure Anne. If you try and stop him now, he'll never forgive you. Fine. This is unfathomable. But I suppose if you want that responsibility, it may just save what is left of my friendship with Sebastian. Remember, this is what I was telling you about the dark arts. They come with a cost. You may well regret making this choice. Do what you have to do. Cast it. Before I change my mind. Imperio! Step aside, Ominous. Stay in place until we're out of sight. I will. Sebastian, come on. What did you do? Imperio. It was the only way to get out of here without a fight. Ominous, I'm sorry. Sebastian, we have to go. Did we do the wrong thing? You need the relic. I know. But not like this. Ominous and I agreed.
Surely there's a difference between casting Imperio on someone without their knowledge and casting it with permission. I've taken full responsibility. You have my word. Jsem se ztratil. A vidím, že Sebastian je taky ztracený. I hope he knows that hasn't changed. Ale budu upřímný, tahle ta linka mě baví mnohem víc než celý hlavní příběh s tím Dark Ages. How long will the spell last? How long must Ominous stay in the tomb? The curse is lifted already. He'll easily find his way out of the catacomb just as we did. He'll be all right, Sebastian. Revelio. Mazec. Jako reálně upřímně, proč jsem to tak zkombinoval? Upřímně bych si přál, aby ta hra měla více přesah do té temné magie, aby to mělo nějaký jako... Aby to mělo nějakou, řekněme, váhu, že se ten spell naučíte nebo nenaučíte. Protože já mám furt takový pocit, že to nemá žádnou váhu na tu hru. Jo, jakoby, ty se můžeš vybrat, jestli ty to naučíš nebo ne. Ale reálně má to nějakou váhu, že to umíš? Nebo nemá to žádnou váhu, že to umíš? Jo, prostě budeš mít jiný konec, nebo nebudeš mít jiný konec. Zemře nějaká z hlavních postav díky tomu, že ty kletby umíš. Teď jsem to použil nad něj, že jo, kvůli tomu. Ale jinak má to něco prostě... Jo, má to prostě nějaký přesah, nebo nemá, jo, to je... Incendio. Jo, to je taková věc, která mě reálně teďka fakt zajímá, ale... Jo, protože... Když si vezmeme, že to je videohra, že jo, tak vezmeme si vlastně příklad z toho, že čím víc spelu mám, tím jsem silnější v té hře. A jestli mi ta hra nedává důvod, abych se ty kletby nenaučil, protože jsou unforgivable, tak proč by si je neměl naučit, že jo? Proto já doufám, že tam bude nějaký přesah o tom, že ty kletby umím nebo ne. Možná to je fakt jenom přidýchávání koupia, ale... Kde je ta poslední věžička, když už jsem tady? Ať se tu nemusím vracet. Tam dole, že jo? Viděl jsem správně? Jo. Dobrá. Jo, takže tady tohle mi teďka otvírá spousta otázek, jestli to má váhu nebo ne, no. A pravděpodobně se to asi dozvíme. Možná nám kvůli tomu třeba Sebastian umře, protože se budu muset naučit, že budu prostě umět Avadu a budu to muset použít na někoho z mých přátel, nebo z toho Sebastiana nebo Omirise, že by kvůli tomu umřeli nebo něco takového. Jsem reálně zvědavý a už mi chybí teda už jenom fakt poslední... Chybí mi už teda fakt už jenom poslední kletba a mám veškerý spell a mám celý spellbook. When we get to Feldcroft, I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. She thinks like Ominous. But it only Imperio. What's that? Who's there? Defender. Incendio. Confringo. Bombarda. Accio. Bye. Skvělý. all of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. Jako bylo by fajn, kdyby poslední scéna byla z cesty do Azkabanu. Jako... Oh no, this isn't good. Ajaj. Ajaj. Smoke. Over there, by the hamlet. Ajaj. Feldcroft's in trouble. They're under attack. Let's hurry. Ty vole.
tady jsou lidi a já tady jenom prostě Crucio. To mě baví, prostě tady hromada lidí a já tady prostě casting kletby, které by se nikdy v životě castit neměly. A konečně od studenta z 5. ročníku, kterému je kolik, 17? Ty vole, to je úplně jináčí kombo. Proč nezavolal Levioso a zavolal Imperio? Co se ten Sebastian, co se s ním stalo? Boy! What have you done? Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. Mohl castnout doslova cokoliv jiného. Mohl castnout Flipendo, mohl castnout Levioso, mohl castnout Accio, mohl castnout... Kruci, to asi ne, to by asi... Bombardu asi taky ne. Měl prostě 3 možnosti a on si vybere Imperio. Tak seš idiot! There was little time to react, but it was an unforgivable curse. How can you say that? You just used the Imperious curse on Ominous. I did, but with his consent, Sebastian. It may seem an irrelevant difference, but it is a difference. I shall make my uncle see reason. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Ty kokos, ale jako... jsem rád, že ta hra dělá tenhle ten efekt. Jsem rád, že tato hra dělá ten efekt, že prostě tady jde vidět, že ten Sebastian udělal něco špatně. Já si taky něco teleportovat. Jo, vlastně, já umím se teleportovat. Ale, ježiš. No, reálně tahle dějová linka mě baví fakt jako víc než jakákoliv jiná. Což je trošku smutný, ale... Aloha Mora. Ty kokos. No týpka vykástit Imperio a nechat jeho se podříznout pod Imperiem. Ty kokos. Když já chci teďka vykástit Imperio na Omirise, no ale já jsem mu nenechal se ho podříznout. Já jsem ho nedonutil, aby se podříznul. Tady jede mi, guys. Můžu čekat na mapě, nebo nemůžu? Nemůžu, jsem v noci, jsem loknutý na den. Ach jo. What was he thinking? Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian acted rashly, but he acted out of instinct to save Anne. Out of instinct? With an unforgivable curse? This family
does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Nezměnil by názor Why, trošičku Sebastian? Imperia? Trošku Imperia by mu mohlo změnit názor. Tak ne. Revelio. No to tě vykradu. Ale fakt nejzajímavější ta dějová linka je ohledně těch těch kledeb. To je prostě je to sice trošku klišé, že se ty kledby učí z důvodu, aby zachránil svou sestru, jo, že prostě jakoby hledá útropy v temné magii, nebo černé magii, která ji zaklala už jakoby v prvoplánu, ale je v tom trošku problém, že jelikož vykástil doslova Imperio úplně zbytečně. Je mi to trošku líto, no. Jakoby, když je to videohra, že jo, ale... Čau, Kovo, čau, čau. Co tvůj kód už na něm udělal Flipendo? Nebo bys radši udělal ve zdrovým kódem Incendio? Mohl bych pokračovat dál. Did you speak with my uncle? I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft. Nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh? That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. What did you mean you'd send Anne a crest so that she'd know to meet you? We just lost our parents, and we were packing up to go and live with Solomon. We couldn't take everything. She was carefully organizing her prized possessions. A box of artifacts she'd collected to do with our family. Jewelry, cards, old photographs. She got to her favorite, a handmade crest, and without a second thought she handed it to me. This will keep you safe, she said. It holds no enchantment, but I've kept it with me since. That's how I can reach Anne. I'll get the crest to her with plans to meet. Be careful, Sebastian. Your uncle could intercept it. We'll be expelled. Even if Ominous is upset with us, he has no love lost for his family. He'd use their connections to the headmaster if we needed his help. I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. I'll send you an owl when I have news. Dobře no, takže musíme prostě počkat na další sovu od něj, abychom se naučili poslední kletbu. No nic, každopádně ta příběhová linka těch kledeb se mi začíná líbit, fakt jako čím dál víc a víc. Je tam hodně velká hloubka a hraje si to s takým mentálním dilema, že prostě jestli, to je jako můžeš kásit Imperio, Crucio, Imperio a vada ještě zamknutá, ale musíš si ho odemknout questama.
Teďka vlastně jsem jel, teď jsem jako jel vyloženě quest, kde jsem si odemkl Imperio. Asi tak před 20 vteřinama. 20-30 vteřinama jsem si odemkl, před 5 minutama. Dobrou noc, měj se krásně, dobrou noc. Jak jsi udělat víc spell řádku? Hele, Pedrek, musíš se dostat ve hře dostatečně daleko, aby si měl dostupné talenty. Jakmile máš dostupné talenty, tak si můžeš tady pomocí kóru odemknout další stránky. Ale osobně mi ty stránky takhle vadí prostě. Čím víc jich tam mám, tím to mám problém, že musím scrollovat jak idiot. Ale jsi zase silnější, máš více spolu najednou. Tak, já se teďka teleportnu pryč. Takže, co tu máme? World mapa. Questy. Talk popin hoznej to town circle. Jo, půjdeme po tomhle. Jo, to je tak zajímavá ta dějová linka s těma kletbama. Fakt, to mě úplně fascinuje. Tak, kde pak to máme? Ta popy je v prasinkách? Jako vím, kde bych našel popy. Na Summoner's Riftu, ale tam si úplně nehraje z draky. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. It's not like her to forget. Tohle je další příběhová mise, co se týče jakoby příběhu. Nebo Not at all. jako vztahu. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. Co ten můj plášť zase dělá? Perhaps she's busy with her research. Proč ten můj plášť vypadá, jako by mi tam něco rostlo pod břichem a kopalo mi to do břicha? What did you find out about the dragon you're tracking? I realized that Tohle plášť je hrozně zabugovaný, to je skvělý. So when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked Očividně na mě někdo fouká větrákem, protože tohle nedává smysl, aby jí se vůbec nic nehýbalo a mě tady foukalo. Well done. You certainly know what you're doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right. I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. To je perfektní. Here we are. Aha. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. That sounds straightforward enough. We should be in and out. Then we can be finished with the poachers once and for all. Well then, let's find our dragon and return her egg. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Oh, and one more Jsem rád, že mi tady vysvětlili, proč nemůžu použít koště. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. There she is, above us. She did make it home. Oh, good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. Vleze se mi ten drak do mýho kufříku? Thing must be gone sick, wondering what happened to her egg. For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us yet. Glaciers! Defend us! Accio! Incendio! Revelio! To mě baví tady všechno krájet. How charming. They keep in touch with each other. To bude péro. Revelio! Já se potřebuji dát víc židle, mám pocit, že jsem hrozně nízko. Tak. Tady bude třeba repéro. Reparo! Fantastic. There she is again. She's breathtaking.
from a distance. True. I wonder how good her eyesight is. I beg your pardon? I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebridean blood. How lucky for us. Watch your step. Pity. She must have been starved. Revelio. Or just raring for a fight. Tady to hoří. Quiet. What was that? Buď v pohodě, Harry Potter zvládl draka ve 4. ročníku, my jsme v 5. Wait here. I'll run ahead. Whenever you're ready. Over here. I'll draw her attention. Follow when it's safe. Revelio. Bylo Harry Potterovi. Lulové. She isn't making it easy. Proč já mám ten vlastně, já mám Swift. Teď já už tady mám Swift, proč ho nepoužívám? Au. Jsem to dostal přímo. Co mám je hodit do kufříku, nebo co s ním mám udělat, ale? Je to zatraceně drak? Mám ho zavřít do kufru, nebo? A vytáhnout si ho doma ve hradu uprostřed? To je dobrá otázka. By byla hra moc nudná, kdybychom nemohli kásit Repéro. Now, if we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. Colbert se má co ještě učit. Ne, ona spadne, vole. Tady bych čekal romanci, co si budem. That was brilliant. And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it. And we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Shall we head back? I'm ready if you are.
I am. After our dragon rescue at Hauntow Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. Aj. Že by to byla past? Celou dobu? How could I have been so blind? Revelio. Že by to byla pastička? Jaký máme quest dál? To nic. To je potom v druhé lokaci, tam nejpůjdeme ještě. A to je měsíce nemáme. Ale počkej, v prasinkách, pokud se nepletu, tak v prasinkách by měly být věci na level 2. To znamená, že bychom to tady mohli všechno pootvírat. To znamená pokrást. You're worrying far too much. Nobody's looking at you. Look at that boy. What do we have here? A demiguise. Jo, mě viděl. Father, why is he dancing? Okay. Já si přepnu na noc a budeme sbírat ty demiguise figurky. Protože já potřebuju tu Alohomora 3, ať se můžu dostat dál. Tak. Revelio. Clementine's finally lost her obsession with those infernal butterflies. Hello there. Ready for a little change in fashion, are we? Plenty to choose from. Tady mi těch prasinkách mi toho chybí hrozně moc. Já jsem prasinky vůbec neprozkoumával. Měj se kovo, hele, dobrou noc, díky se stavil. To je level 3. Tam je stránka. Revelio. Tady je zámek. Alohomora. Bylo v Harry Potterovi. Ach jo. To je celý? Tady jako reálně nic není víc? No. Dobrá tedy. Level 3. Jo, další bedna. Děkuju. Luťan dober. Tady je level 2. Otvíráme si prasinky. Nebo spíš bych mohl říct, vyloupíme si prasinky. Čekal jsem, že si skončí už tak před 3 hodinama. Jde vidět, že tady nechodíš během Hogwarts Legacy streamu. Když já to hraju 10 hodin v kuse. I včera jsme hráli 10 hodin v kuse. Dneska to hraju 6 už, no. Tady ten čas hrozně letí v tom Harry Potterovi. Nebo v Hogwarts Legacy. Fakt to tady hrozně letí. Prostě to je hodina za hodinou, quest za questem. Merlinova zkouška a všechno, tyjo. Hrozně to letí a hrozně mi to baví. Hrozně si to užívám. A budu 33 za chvíli. Za fuku max level. To je jak splašená kniha. Revelio.
Hogsmeade, here I come. Tady bude field research. A tady slyším cinkat. Ale nevidím jej cinkat. OK, kde je ten field research? Tady. Máslový ležák bez tak. Ne. Tak nic. Tady už nic nenajdu. Každou Demiguise figurku, kterou najdeme, nám odemkne další, může nám odemknout další Alohomora, což budeme potom odemykat, budeme moci potom odemykat úplně všechny dveře. A už nás nic nebude zastavovat na prozkoumávání dalších lokací. Okay. Ty se ale kolik to teď dýchlo. Level 3. Level 3. Někde s čím cinkat field research, ale laguje se mi to tady v těch prasinkách, to je hrozné. Alohomora. Teď to říkal, že Alohomora je painless, bezbolestná. Teď to říkali v těch prasinkách. Co o tom bavili. Takže jak jsem říkal, no, že Avada Kedavra je prostě instant death. Rozhodně lištější, než člověka upálit zaživa, že jo? Tak, ne, ten ne, tady ten. Vezmeme to a půjdeme prodávat. 2190 životů, když si pamatuju, na kolika jsme začínali, ty vole. Když jako mě tady dá stejně něco, všechno mě zabije na 2 hity, protože to hrou není těžší obtížnost, takže já dostanu stejně na 2 hity kill, ale... Budu se cítím víc bezpečně, když mám víc životů. Jsem něčeho koupil. Už máme dost peněz, tyjo. Já už ani nemusím, tyjo, kontrolovat staty, prostě, já už jenom prodávám. A nechávám si jenom otazníčkové věci. $11 000 zlata, to je dobré. Si můžu pak koupit i košťata nebo něco. Do kolekce nebo tak nějak, mohu. To není špatný nápad, koupit si nějaký košťata do kolekce. To je 2? Jo. Tak. Je pravda, že ty Demiguise sochy se mi blbě hledají v Bradavicích. Proto je radši hledám tady. Byl zamčený, že jo? Ne, není. Se pak budu číst v denním věžci. Někdo vykradl prasinky. Uměl jenom Alohomora 2, takže baráky, které mají Alohomora 3, do nich se nedostal. Takže pokud chcete, aby vám někdo nevykrát, upgradeujte svůj spell Alohomora na level 3. Kaunetry. Než se zeptáš, ne, neumím Avadu ještě, ale umím Imperio.
Kde tu cinká field research? Tady cinká field research. Handy resource indeed. I'm so pleased to be included. Bombarder! Možná reparo? Reparo! Revelio! Jak ty dveře rozbiju? Incendio! Confringo! Lumos! Revelio! Když mě ten moc oslepuje. Šíleně. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Připadte si za nový plugin generace 3 do vaší Alhomory. True. Lumos. Dostávám dobrý blind. Revelio. Lumos. Dobrý blind dostávám. Víc opět vidím tu reklamu, ne? Do té Alhomory. Je vaše Alhomora 2 slabá na studenta 5. ročníku? Upgradeujte nyní. Pokud zavoláte do 5 minut, máte 10 galeonů slevu. Revelio. Čau, Feliasi, čau, čau. Něco mi tady cinká. Cinká field research. Aloha Mora. Já dal bych si kebab. Hrozně mám chuť na kebab, akorát i já svoji chuť nemám jak zažáhnout, i kdybych jako chtěl si pro ten kebab zajít, já prostě nemám tady kde, no. Revelio. Trošku seč. Treasure. Must have missed that one in beasts. Revelio. Kde to cinká ten field research? Jo, tady. Revelio. A, ticho. Dobré. Aloha Mora. Už nic neslyším. Revelio. Tak, pecka. Guys, prosím. Ne, ne, tak ne. Tady byl legendární item. Tak. No, už to tady tolik necinká, jak už jsem to protřídil, ty budovy. Už jsou tady už jenom level 3. A tady ještě jednička. To jsem žavadu, ještě ne. Tam je Guys. Ještě ne, ale už máme Imperio, už tam reálně chybí jenom Avada. Já se tak těším, až já budu dělat ty challenge a zakástím Imperio na jednoho trolla a do druhého dám Avadu prostě. To bude tak super.
Mi to tak ulehčí práci, ta Avada, když by nebudu muset zabít ty odporné zdrudy. Prostě na toho velkého trola, který má bůh kolik životů v té nejtěžší obtížnosti, tak prostě na to zakástím Avadu a čau, že jo. Podle mě Avada je v nejtěžší obtížnosti fakt jako nutností, protože když na vás skočí 2 trolové, tak jednomu dáte Imperio, počkáte, až se vymlátí a ten, kdo zbyde, dostane Avadu, že jo. Pak jsem měl být bez Miozelu možná. A field research. Kde? Cítím field research. Hele, tady se prodávají tady se prodávají ty zvířátka. Hello. Welcome to Brood and Peck. I'm Ellie Peck. And before you ask, I'm out of a Braxton hair. Kdyby Adavada nedávala instakill, já už vím, že instakill dává, protože jsem ji už používal v téhle hře. V jednom challenge. Já jsem tím instakilloval troly. Akorát je tam brutální cooldown. Že ten cooldown tam je fakt jako vysoký, aby to vybalancovalo tu sílu té Avady. Anyway, what are you here for? Mooncarved fur? Derrickle feathers? Always have trouble collecting them myself as the bird keeps disappearing. Cheeky thing. Used to carry them in the shop, Derricles. But people kept asking for their money back when they'd get home and the blasted things would be nowhere in sight. Not an ideal choose on merchandise. I can imagine that would be rather frustrating. There's worse. Trust me. Most of the suppliers of whooper feathers may as well be living in St. Mungo's. Not surprising, I suppose. Tak logicky, že jo. Jako já to chápu, že já jsem i rád, že ta Avada má takový cooldown. Ale prostě jsem rád, že v té hře je a že se nebáli ji použít, i když je to prostě OP spell na papíře. Věc, co dává IKčko úplně všemu, ještě přijde všema štítama. Used to carry beasts themselves. Good business it was, but add it up to here with parents grumbling. Jen jsem zvědavý, jestli Sebastian náhodou neumře díky tomu. You should have heard them. No, best with byproducts. And I do like to make sure the beasts are safe and well cared for. Jestli já pak nebudu nucený někoho zabít, no. Now, why don't you have a good look around? Stocks change all the time, and not just because they disappear. Always best to pop in whenever you can to get things before they run out. Which they used to literally do. Thank you, I will. Take all the time you need. Thank you for stopping by. A treat to have you here. Tak to je super. What do you have for sale? Now, what sorts of beast byproducts might you be looking to acquire? I don't mind selling things for certain clients. You know where to find me. A tyhle si už nechám. Škoda, že nevidím, kolik jich mám, proto bych to trošku vykoupil, ale... Doufám, že tady je ikonka toho, že prodává beasty. Kde jsem vůbec? Já se vůbec nevidím. Jo, tady jsem. Jo, Bruven Pex, OK. Jo, takže tam to je. Dobrá, já si dám ještě talent, jeden, ale chci ho vyzkoušet, co to bude dělat. Počkej, tady spely. Transformation, enemy struck with the transformation, to je explosive barrels. To je praktický IKčko. Týpka transformuji na barrel a hodím to po někom jiným. To je double kill za jeden spell. To je skvělý. Tak, a další bude... Druhá Avada, ale lepší, ne asi. Dark Arts, tady. Killing an enemy with Avada Kedavra kills all cursed enemies. Protože já tady mám spely, že Disarming Curse dává curse. Stany Stupefy dává curse. Dealing damage to curse, dávám větší damage, no dobře.
Imperio dává curse. Hej, tady nemá smysl, ne Dark Arts. Teď tohle dá IKčko všem, co jste hitli. Nějakým spelem. No, já bych řekl, že jsem si talenty kupoval a vybíral velice dobře. I když jsem to ani jako neprojížděl tolik. No, začíná mě toto dost brutálně bavit, abych to dohrál do Avady. Že bychom dneska ještě vyjeli tu Avadu. Mí přítelkyně zabije, jestli já budu streamovat do té doby, než ona přijede. Moje přítelkyně má dojet do 6 hodin do rána, takže já mám reálně do 6 hodin do rána čas. Ale ona mě pak zastřelí. Ona na mě sama vykástí Avadu. Co jsem to chtěl? Já jsem něco chtěl. Teď jsem něco chtěl udělat, nevím co. Jo, challenge jsem chtěl, jasně. Challenge jsem chtěl. Kde to je ale? Tady. Jsem chtěl vyzvednout challenge. Stream do 5:55. Můžeme teoreticky do 6:30, ale bych tady už by tady asi nikdo nebyl. Prostě když si kopeš tam, by si měl dobrý, potom existují 2 spory, které ti národí snad všechny ostatně. Počkej, prostě když si kopeš talenty, aby si byl dobrý, a potom existují 2 spory, které ti národí snad všechny ostatní a dají ti instaka, protože je to hrozně OP, ale hrozně úplně nechutně. No jo, ale ty do těch talentů musíš investovat, že jo? Tam nemáš, tam těch talentů je více než ty levelů, dívej. Máš. Já mám ještě k dispozici 7 talentů. Tady mám 4, tady mám 2, což je 6 a tady mám 9. To znamená, že kdybych chtěl talenty do tohohle, mě už nezbydou. Takže tím, že já jsem investoval talenty do tohohle a úplně jsem se vypadl na stealth a room of requirement, tak to můžu použít, jinak bych mi to nevyšlo, že jo? Nevyšlo by mi to, kdybych do toho nešel. Takže to byla vyloženě náhoda. A vyhovuje mi to. Tak, jdeme prostě dál. Jo, že pokud tady je level 40, si myslím, že tady je level 40 maximum. Možná tam je víc, možná to můžeš přelevlit, to já už nevím, to já jsem nestudoval tolik. Ale na mapě se píše všude level 40 max, takže já jsem se někam teleportoval, ani nevím jak. Já jsem točil mapu a dal jsem teleport. Já už si tu Avadu, ty vole, jak to budu kást, já prostě udělám to, že všem hodím kletbu a potom jenom týpka trefím Avadou a všichni, co měli Avadu, tak to bude bombastič, ne? Tak, budeme pokračovat s popy, protože funguje Avada na bose? To já nevím, to zjistíme, že jo? Budeme muset zjistit. Protože Avada ti projede i protegem. Je otázka, jestli to bude za nějakou cenu, naučit se tu Avadu. Protože Imperio nebylo za nějakou extrémní cenu, prostě jste se naučili Imperio a máte vyřešeno, ale možná Avada bude stát za nějakou cenu. Jako v příběhu asi možná někdo umře nebo něco, jo, ale nevím, no, jestli to reálně bude mít nějaký impact, nebo jestli prostě, no, tady máš Avadu a prostě enjoy, I guess, nebo Sebastian umře, nebo umře Omiris, nevím, jsem zvědavej. There you are. Dobrou noc, Playrexy. You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Horntail Hall and they got to her. What do you mean? Is she all right? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. I'm sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have anticipated that. I should have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. Aye, aye. I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the Snidgets. Gran wants me to stay out of it.
but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Myslím, že jsem mnohem hroznější než nějaký lapek nebo lapka, kterého můžu potkat. Myslím, že jsem nebezpečnější než jakýkoliv z nich. To ještě nemám avadu. Sounds as if we need to go and talk to the centaurs. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Let me think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. Tak, takže tohle máme vyřešené. Z nich se budeš bát, až z nich uděláš to NNT, tak se teprve budou bát. Ne, asi. Až já vezmu týpka, udělám z něho výbušný barel a hodím ho po nějakém druhém týpkovi. Ty vole, ale to musí být hrozný pain. Lidi budou ještě chtít, abych je zabil avadou, než abych je přeměňoval na barely výbušné, ty vole. Kolik mám těch demiguy? Teda těch měsíčků. 7. Kia. No. Tady už se mi to plní. Už se to tady plní. Tak. Světová mapa. Proč nevidím nic? Proč nevidím značky na mapě? Jo, aha. Haló? Já nevidím, Já chci vidět značky na mapě, co se děje? Haló? Já nevidím ani teleporty. Já nic nevidím. Ale že tu vidím ptáka, nebo draka, nebo co to je. Super, no. Zkusíme to znova. Třeba ta mapa znova načte. A už. To je Sebastian. A hádám, že to máme tak asi všechno, no. Myslím, že mapu jsme prozkoumávali dost. Prozkoumávali jsme teďka celý prasinky. Takže půjdeme za Sebastianem. Off on another adventure, are we? Pokud nám teďka nepřijde nějaká sova. Pokud nám teďka přijde nějaká sova, tak za Sebastianem nepůjdeme, ale... Co říkáš na příběh hry? Co se týče té tajemné magie, tak průměr. Není to jako nic, čeho bych byl úplně jakoby wow, ale takový průměr. Ale co se týče té temné linky, tak tam se mi to líbí, že tam je takovej ten balans toho, že on to dělá pro dobro své sestry, je tam takovej ten balans, že to dělá v vozovkách pro dobro, ale přitom je to špatné. I thought my owl might pique your interest. Ale jo. I came as soon as I could. Tohle je hlavně linka, takže. I'm so preoccupied by all that happened with Ominous in the catacomb, not to mention my uncle's reaction, that I'd almost forgotten what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? Video blows. We need to see what they're doing. I say we take them head on. Let's bury some enemies. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. After you. Revelio.
There they are up ahead. Tak, nechte mě jenom něco udělat, jo? Dejte mi chviličku. Tak. Řekněme, že si k tomu něco pustíme. No one enters this mine. Kill anyone who tries. Defender. Confringo. Bombada. Au. Descender. Was that your best? Defender. Confringo. Incendio. How nice of you. No! All of Ranrock's loyalists deserve this. Perfektní spell. To je tak perfektní spell. To úplně udělalo radost. Ach jo. Ach jo, já jsem se nemohl soustředit na to kásení těch spellů, prostě jsem jenom poslouchal tu hudbu a chtěl jsem dělat ty komba s tím TNTčkem. To bylo perfektní, ty vole, ach jo. No, nic, zpátky na playtime. Co je toto? Já jsem se někam dostal a já se podle mě nemůžu vrátit. OK, počkej, já jsem možná neměl skákat dolů, protože já se nemůžu dostat nahoru zpátky. Já nemám koště, já se nedostanu zpátky. Počkat, možná... Ne? Revelio. Confringo. Levioso. Wingardium Leviosa. Kde to je? Ale každopádně, i kdybychom to měli resetovat, tak pořád worth it. No já se fakt nedostanu nahoru. Pokud se tady nedá někde vylízt, tak... Já nemůžu použít koště v té misi. No, hold, prostě musíme reset, no. No, můžu zkusit tam dojít prostě bokem, zkusit dojít jako tudy. A jestli to nemůžeme vyšlapat, tady má někde. Jo. Jestli tady nikde nepůjde. Ale věřím tomu, že spíš ne, no. V vozovkách záleží, jak je ta area. Hele, furt mi to ještě pouští. Ale tohle asi nevyskáču, no. Tohle nebude asi Skyrim, co? Tohle asi už nevyskočím. By si to spletl videohru se Skyrimem trošku. No, tak to tady nepůjde už. Do nekonečna ještě dál. Teď jsem dostal líkáčko. OK, to se mi ještě nestalo, abych spadl z fall damage. Všechno poprvé. Stálo to za to. Stálo to za TNT. Once again, we could fight our way through or be discreet. Crucial. Glaciers. Defender.
Au. Fun is a relative term. It is. And that was relatively fun. Imagine, jak si zabil Voldemorta, udělal jsem z něj TNT. Ne asi. Harry Potter by byl tak jednoduchý, tyjo, kdyby Harry disponoval takovýma spelama. Voldemort vytál? Nevadí, uděláme z něj výbušný barel. Problém? Voldemorta? Revelio. I should tell you. Rumor is this mine was closed long ago due to an infestation of spiders. Zase pavouky? Nemůže tam hra hodit něco zajímavého? That's the spirit. Protože to už je tak popáté, co zabijím pavouky jenom. Třeba... Hady ne, to ne, to jsem si rozmyslel. Já nevím. Čarodějnice třeba, nebo... For better or for worse, we're in. Bazilišek pravděpodobně spínká. This mine looks like a tomb. Bazilišek pravděpodobně ještě spínká někde ve hradě. On si zlomil nohy prostě. Jsem už myslel, že se toho chytí, ale očividně se mu nějak chytat nechtělo. Ach jo. Jsem uklouzl na pavučině, I guess. Musíme počkat. Revelio. I tohle berem taky. Mellow Sweet se vždycky hodí. Jako já ho sice pěstu ve velkém, ale... Jelikož na to není... Jelikož na to není to... Vydrž, já jsem dostal nápad. To je perfektní videohra tady toto. Dobře, Sebastiane, pěkně jsi mi ho podržel na místě. Jsem si z něho udělal hopík. Perfektní. Jsem nevěřil, že to bude fakt fungovat. Any ideas? Idea by byly. Revelio. Jenom já první chci prozkoumat tuhle. Chci si první nazbírat trošku loot, ťanda. Jo, oni jsou nesmrtelní, ty babouci. Hele, Globes. Jsem dostal vlastní, si můžu konečně stavit ty vlastní. Vlastní planetky na roztáčení. It's no wonder spiders give people goosebumps. Could be the hairy legs, or the soulless eyes, or the venomous fangs,
Or any number of endearing qualities, really. Revelio. No, kdybych si měl vybrat, tak si radši vyberu ty vole cokoliv jiného než hada. Nebo i toho pavouka bych asi bral, ale doma nechci mít ani jedno. Incendio. Revelio. Reparo. Revelio. Nemůžeš plavat, nebo co dělá? Za skřeky. Jako by se topil. Já jsem ti neříkal, že musíš za mnou do té vody. Vždycky jsme tu bombardu s konfligem, oni vypadají ty symboly dost podobně. Undefined back item, ten ještě nemám. Legendární. To je novinka. Tak, co to je? Zas nějaký nový pavouček? Co by dostal Imperio? To na ně trošku vyřádím. Ale líbí se mi, jak ty pavouci začnou vždycky panikařit, to je úplně skvělý. Že ti pavouci prostě začnou hořet, tak hnedka začnou panikařit a začnou toho brutálně ječet, že tomu dává fakt jako takovej ten pocit, že jste tomu pavoukovi fakt ublížili. Jo, že ve Skyrimu, když se zabili pavouky, tak prostě oni umřeli a nic, ale tady jak ty pavouci začnou ječet a běhat splašeně úplně všude. Jo, já jsem zapomněl. Revelio. Máme pytel, ale ten asi sbírat nebudu, ten není třeba sbírat. Revelio. We've still not seen a single rune symbol. I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment. We have another fight on our hands. Glaciers! Defender! Incendio! Confringo! Active! Bombarder! Incendio! Levioso! Ještě 30 pavouků. Ještě 30 pavouků a máme další challenge hotovou. Já jsem ho chtěl opravit toho pavouka.
Wingardium Leviosa. Crucial. Glacius. Defender. Incendio. Confringo. Bombarda. Leviosa. Devolsa. Lumos. Glacius. Defender. Crucial. Glacius. Incendio. Defender. Rebellion. Certainly cleared the room. Still not a bad chap. Jo, teďka už ty spely, teďka jako ten kombat bude, asi už nebude, ten kombat asi už nikdy nebude jakoby nezábavnej, protože teďka jak mám prostě spoustu kombinací, jak ty spely můžu různě kombinovat. To je fakt úplně úžasný styl, jak oni to dokázali udělat. Baví mě ty souboje čím dál víc a víc. Myslím, že nedokážu říct souboj, kdyby mě to fakt nebavilo. Já ještě tady tohle trošku slumem, protože jsem hru nějak zesílil a mám pocit, že teďka hrozně křičí. Ale to castění a tak je to hrozně zábavná mechanika. Ne, bombarda. Wingardium Leviosa. To je pravda, že když to má být na to, že to má být prostě RPGčko spojené s kouzlama a s castěním, tak to dělá perfektně, no. Takže to má nějaký problémy. Myslím, že to té hře dokáže odpustit. Jelikož to není nic upřímně velkého. Zase mám tolik gíru, to mám tolik otazníčku. A že zase bolí ruka z toho castění, jak já tady točím myší. Jakože já tu ruku nemám zvyklou, tak reálně fakt cítím ruku. Aha. Sebastian, I think I found something. A canvas piece. To má být do toho obrazu. A journal entry by Isadora. Hopefully it will help us unravel more of this mystery. Máme hotovo. If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganark was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols and ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. His are some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure, but I'm fascinated by it. Now, Revelio. The trek back out of here and to Hogwarts. Unless... Aha, tam byl port přímo do Undercroftu. Lol. Mně se líbí, jak tam jsou ty porty do Undercroftu. Hele, čur pauza. Já se vrátím za chvilku. Ještě to najednou, takže skočím si na čur pauzu. Asi si skočte taky na záchod, já se skočím i pro něco drobného na chuť, protože mám i trošku hlad. Takže budeme pokračovat za chvilku. A budeme tu dneska asi dlouho, no. Já si to fakt jako dneska přeženu hodně. Mě to hra nechce pustit, jen tam furt jako budu asi závislej trošku, no. Jenomže já musím ještě dát nahrávat záznamy, ať je můžu vydat pozítří. Musím dát nahrávat záznamy, no. No, uvidíme, nějak to stihneme. Dobré, berebe.
Čajíček. Pustíme si kacenu, já se to mezi tím najím. Děkuju. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Marenweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? A friendly goblin. He wants no part in Ranrock's fight. A friendly goblin? You know, goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins are... Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? Perhaps your uncle was right about you. You don't know when to stop. Oh, I do know when to stop. To jsem říct nechtěl. Unbelievable. Počkej. Už mám pocit, že tu hru hraje úplně zle. I believe my next broom upgrade to be even more impressive than the last. Come by Spin Witches as soon as you can. Já mám pocit, že v té hře dělám něco hrozně, ale hrozně moc špatně. Tak se na chvilku Summoner. Tak se na chvilku další minihru. Na uvolnění. A děkuju. Hello. Are you here for Summoner's Court? That I am. Don't expect to be as lucky here as you were in Crossed Wands. Speaking of which, care to play a match? Of course, Charlotte. Then may the best summoner win. Já vím, počkej, já papám. Něco byste tady viděl, jak žvíkám. Precisely as planned. Akio. Sakra. Such grace. Finesse. Akio. Precisely as planned. Such grace. Finesse. Akio. Sakra. Precisely as planned. Můžu vyhrát nějakým způsobem? Akio. No, asi úplně ne. Nice technique. Sakra, Didn't je I nějak say nejde? that? No, no. Competition. Nebyl jsem na to úplně ready, na ty bouncující kraviny. On začíná být těžší a těžší, no tahle minihra. Hard luck. Care for another round? Jo, teď tě porazím. Absolutely. Don't count me out yet. That's the spirit.
Ten pomalý krok ní vypadá jako Avada Incoming. Já jsem chtěl dát Imperio, víš, aby si ty svoje koule schodila. Imperio. Tak nic. Imperio nefungovalo. Ale vím, co by fungovat mohlo. Pokud jsou moje kalkulace správné. Skoro. Já jsem mi to chtěl šťouchnout. To ještě se mi povede šťouchnout. Když vezmu tento, tak ono to pojede takto a pak to stočí, jo? Sledujte, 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 jo? Sledujte, jo? Jak to šťouchnu, ten červený balon. Držte hubu, nic neříkejte, dobrý. Dobrý. Precisely as planned. Kurva. Ne! Nice technique. Sakra. Hard luck. Care for another round? Absolutely. Don't count me out yet. That's the spirit. Ono vypadá, že tento HP má trošku větší fyziku nějak v vozovkách. Vypadá nepřirozeně. Precisely as planned. Zůstaň! Zůstaň! Calculated. Ani nefoukej. Dívejte, já jí to šťouchnu a jí to vyhodí. Dívejte, jo? Tenhle ten šťouchnu a ono se to odrazí a vyhodí to pryč. No. Má méně bodů? Ne, asi ne. Asi nemá. Tak má teďka dostane nějakou 30 a já potřebuji skončit minimálně na zelené. Jo, minimálně na zelené potřebuji skončit. Ne, kecám. Oranžová vyhraje taky. Jo, oranžová vyhraje tež. Takže nesmím skončit na červené. Drž hubu. Hard luck. Care for another round? Absolutely. Don't count me out yet. That's the spirit. Precisely as planned. Prdele. Such grace. Finesse. To jsi nemusel timeoutovat, skryje v pohodě. To nemusíš timeoutovat, tomu zruš, to je v klidu, to je v klidu. Precisely as planned. Such grace. Ani slovo. Ani slovo. Já už nevyhraju, no.
Já tomu kilo nedám, no. Jakoby můžu zkusit prostě tyhle dvě šťouchnout. No, to bych, já jsem to chtěl šťouchnout, jako no, ale... Já jsem to chtěl šťouchnout pryč, ale to asi úplně nevyšlo, no. Ten úhel, mě tady chybí prostě ještě kousek, no. Mě tady chybí ještě kousíček na to. Ale to dáme. Absolutely. Don't count me out yet. That's the spirit. Herní doba 35 hodin. To mě zajímalo, jak tohle hráli, jako. No a nemůžu jít dál, no. Tady ty kolečka jsou hrozně annoying. Precisely as planned. Akio. To jsem si moc nepomohl. Nice technique. Akio. Počkej, to tam zůstane. To tam zůstane. No já se na to můžu vysrat. Já jsem ale trošku alergicky na L. Já ne, mě to je fuk. Takže v pohodě. Dobrý. Tak, neposlat. Ne, zůstaň tam. Tam je koule, dělá neplechu. Zůstaň. Hodná koule. Hodná koule. Výborně. Tak, teďka potřebuju dostat... Ne, já jsem vyhrál. I když se tohle vypadne, to je jedno. Jo, vyhrál jsem. Such grace. Finesse. Well, you are good. Dobrý, no. Ne, není to můj jakoby proudest win, ale dobrý. Dobrý. I'm not too proud to admit when I've lost. Where did you learn to play like that? I play by intuition, natural skill and all that. That's been my strategy. I suppose it only gets you so far, though. Well, you've only one opponent left now. I won't say more than that, but let's just say he's the best for a reason. Pohoda. Porazím každého. Tak, další questy. Skočíme pro upgrade na broom. Skočíme si pro upgrade. Jelikož upgrade koštěte se mi bude hodit na prozkoumávání další lokace, která je hrozně velká. A tam bude určitě i závod další. A co ty, Havle, co tě tak přivádí? O 12:30 ráno. Se nudíš? A čau, Dextone, tebe jsem taky dlouho neviděl. Here I come. Hello again. Wonderful to see you. As before, I've arranged a special price on the broom upgrade. Já je všechno koupím kvůli kolekce. Já je koupím všechny. Tak, kvůli kolekci. You're all set with the new upgrade. I can't wait to hear what you think. This may sound presumptuous, but... You'd like me to report back with even more flight details. You know me well. I feel I'm almost there. I just think I can improve broom flight a bit more. Miss Ray's is running a time trial at the South Coast course. Not ideal, really, what with rumours of Ranrock's lot and Ashwinders infiltrating the place. However, if you're flying high above them, you should be all right. I think. I'm not worried, Mr. Weeks. I'll see if I can find Imelda. I hope you are able to complete these trials. I have a feeling this final upgrade is going to be a sweeping success. Do be careful, of course. I shall look forward to hearing from you soon. Tak. I look forward to our next meeting. What are we looking for today? Thanks for stopping by. Hope to see you again. Tak kde je ta Izilda? V jaký lokaci to je?
Řekl jsem jiný quest? Jo, já myslím, že dáme jiný quest. Tady quest nemám. Sakra. Tady nic není. V Bradavicích. Tam bude nějaký questík v Bradavicích, ne? Určitě. Tam bude určitě něco. No, jasně. Hufflepuff. Nějaký questík od mýho fellow studenta. Myslím, že jo. Jo. Já jsem Hufflepuff vlastně. Tak. Jdem si to tam trakovat. To nestratím na té mapě. Protože v Bradavicích se orientovat, to je oprus. The sheer nerve taking them down. Pardon me, is everything all right? No, it's not. We only had 2 bells to go, but she just had to go and spoil things. I'm afraid I don't follow. Who spoiled things? Also, what bells? Professor Black ordered Mr. Moon to take down the bells in the bell tower. Said they were giving him a headache. Those bells are a part of Hogwarts. I wasn't about to let that happen. So, I asked my friend Adelaide to help me put them back. We've always been a duo of sorts, Adelaide and Evangeline. Addie and Evie. Anyway, it was going swimmingly until Black started asking questions. Then she wasn't comfortable with our rule breaking. Now I'm stuck, unable to tell which bell goes where. Perhaps I could help put the bells back up. Really? Oh, that would be wonderful. The bells are in the bell tower just above the music room. You're certainly of more help than Adelaide. Jak ho hnedka switchla. I imagine the bells are just inside in the bell tower. Jde tady cinká field research. Tady někde cinká field research. Možná to je dole nebo nahoře, teď nevím. Možná tady je ta socha. Revelio. Co kdyby si takhle dlouho hrál DST? Revelio. DST totiž potřebuje trošku repéra a trošku update Tyrana a pak se k němu rád vrátím. Mě to baví, no, prostě nechte mě bejt. Mě to baví. Mně už chybí jenom poslední spell a to je Avada. Když můžu lidi proměňovat na TNTčka a dělat z nich boom boom, tak ještě aby mě to nebavilo. Moonglow. A co Eli, jak se daří? I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me near Hogsmeade. Revelio. OK, máme další quest. Máme zjištění jinak ok. To mě mrzí. Meet me in the Forbidden Forest. Možná by ti taky hodilo trošku, možná by se ti taky hodila trošku změna. Víš, jako na chvilku ditchnout třeba DSTčko nebo udělat nějakou změnu a zkusit se věnovat trošku něčemu jinému, no. Možná by ti to taky prospělo. Aloha Mora. Jako já jsem měl něco podobného na začátku ledna, no. Já jsem prostě neměl chuť
ani dělat videa, já jsem měl chodit jenom se válet v posteli, měl jsem taky všeho plný zuby. A řekl jsem si, hele, že se tím nebudu prostě nějak trápit. A pak jako jsem si k tomu dostal, až jsem na to měl chuť, no, prostě nejde všechno dělat pořád dokola, no. Revelio. Mě to cinkání v těch prodavicích brutálně štve, protože když vykásíte Revelio, tak vám tady něco cinká. Revelio. Ah, the bells must be upstairs. Aloha Mora. Jinak Skide, nevím, jestli ti to půjde, ale Skide, jde ti přepsat title? Nebo ti title přepsat nejde? Tady se pak vrátím. Zkus upravit level. Jenom přepsat ten level. Mám 33. Já nevím, kolik tam bylo napsaný posledně. Jen tak ze zvědavosti, jestli to půjde. Revelio. Já nevím, kde to cinká. Jsem ještě tady. Ne, už. Nějako by to bylo nade mnou. Možná si zapnu titulky, které ukazují, s kam zvuk jde. Protože tohle jako najít je dost oprus. Aloha Mora. Revelio. Je tady dlouho nikdo nebyl. Defender. Incendio. Díky. Revelio. Tak. Chce se mi to počítat? Asi jo, že? Když už vím, jak se to dělá. Já nevím, kde ten symbol je. Tady. 0, 1, 2. Takže 6. 9, 8, 7, 6. Štěrka. Tři plus 1, 4, plus 3 je 7. 0, 1, 2, 3. Drak. Revelio. Ajaj. Zase plný inventář. Ona bych chtěl jít do prasinek to prodat. No já tam stejně půjdu kvůli questu, takže tam stejně pravděpodobně půjdu. To tam... Dobrá, děláme toto. Tak. Ne, Reparo. To by možná vyřešilo, ale... Ježíš, tak tohle je otravný zvuk. VKG? Je poser.
Wingardium Leviosa, perhaps? Wingardium Leviosa. One up, one to go. Ne, to jsem ne... No, to už je teď jedno. Revelio. Tady ty žáby jsou celkem zajímavá mechanika. Já se zbavím jedné věci, protože mám plný inventář zase, takže já se zbavím... tady těch zelených věcí, protože tam je padne legendární zase. A musíme si pak udělat zase čas na změnu gíru, no, protože máme spoustu neidentifikovaných legendárních věcí. Jo, jinak sledujete, jo, jak moje ruka na to není zvyklá. Tohle mi dělá hýbání myší. I na to nemám zvyklou ruku, na takové rapidní hýbání. To je úplně extrém. Mám úplně zarudlé. Fakt na karpální tunel tady to. Jsem v životě při Don't Starvu jako neměl to, já si myslím, že mi to spíš dělá... Já mám pocit, že mi to dělá to castění spelu, jak já úplně rapidně hýbu myší. Revelio. Wingardium Leviosa. Well, that wasn't too hard. Evangeline should be pleased about this, even if Black isn't. Revelio. Už chápu, proč tohle někomu může přivodit headache. Kor takhle večer. Mám takový pocit, že ten field research je někde na tomhle patře. Byl někde tady, ne za tou zdí. Revelio. To ti vyšlo za patrona? Měl jsem lišku. Vyšla mi liška. Skočíme i odevzdat ten quest a pak jdeme do prasinek udělat další quest s tou, kterou jsme zachránili toho hypogryfa. S tom se mlátí. Ten armor. The bells are back up, Evangeline. Oh, you're a credit to the school. I can't wait to hear them. I can't wait for the headmaster to hear them. I wish I could see his face. Losos? Future generations A may not truly může mít appreciate rybu what jako you've done, patrona. but I do. And I hope that you do as well. Ani nevěděl. You don't know how much this means for me and for Hogwarts. Tak já půjdu prodat věci a potom přemýšlím, jestli půjdeme na tu příběhovou misi, nebo ne příběhovou, na tu vedlejší misi s tou holčinou, která má problém s tou máti, a potom bychom mohli jít upgradeovat gear. Ten gear už je taky dost nutná věc. Zase spadl obchod. You're back. Nice to see you again. Tak. Ty tolik neidentifikovaných předmětů, ježišmarja.
Co toto je za sbírku? OK, já tam musím jít hned, nebo já mám plný inventář. Já tam skočím hnedka. Speaking of portrait, the map chamber, jo. Takže budeme mít další tu, další lokaci, lokaci dalšího puzzlu, takhle jsem to chtěl říct. Toho třetího vlastně. Ježišmarja. Hmm. 90kový rukavice. $91, ty vole. 96. To mě zajímalo, kolik je max. Dobře. Už mám full legendární věci, to je super. Já si tady dám nějaký... Mně se hrozně líbily... Tady tak, ať je to oboustranný. Tohle jsem neměnil teda. Tohle vrátíme. Tak, mám teda všechno upgradenutý. Zbytek můžu prodat. Jo. Tak já půjdu vysbírat od mých zvířátek věci. Dneska stream asi do rána? To nevím. Já bych měl jako něco dělat a nejenom zhrát Hogwarts. Mně se líbí, že to není ani grind, ale vemte si, že když vy potřebujete ty materiály, tak tomu nestačí, nemusíte obětovávat jako 20 hodin, ale že tam není moc velký grind, jo, že oni vám mohli udělat to, že dostanete jednu věc od nich, ale dostanete po 5, po 3. Že oni udělali pryč to, že tam je takovej ten hnusný grind, který většina her má, ale tady vám prostě stačí fakt jako trávit chviličku, máte potřebné materiály a máte hotovo, že jo, to je... Jo, sice ano, zabere to trošku času, když chcete mít všechny zvířata a tak dále. Jo, což já ještě zdaleka nemám všechny, ale... Jo, že mám nějaké a ty můžu tady... vyloženě jakoby breedovat a... Hele, já bych tady chtěl postavit, ale... Já bych jim tady chtěl postavit taky krmítko a hračku. Možná ty na Grefovi, jo, já to nepoužívám.
Mně se líbí koště. Ty gryfy můžeš i množit. Ale to je fakt jako hodně roztomilý. Jako jenom ty zvířata dělat musela být brutální práce. Revelio. Já si totiž chci... Já jsem si nepředělal set. Já si říkám, že vypadám jinak. Já jsem si tohle nepředělal. A nepředělal jsem si ani tohle. Počíme ještě k testrálům. Taky je nakrmit a voškubat. Revelio. Sakra, jsem se uklik. Ještě tento. Dobré. Tak, zkusíme vylepšit, co můžeme, no. Případně musíme ještě získat další zvířata, ať... Ale to už to nebudem získávat, jako to budem hledat prostě, když na to narazím, to nebudu jako vyloženě hantit. Tak, a mně by se líbilo teda. Tady máme... Defindo damage, OK. Tady máme... První trade, ten je jako důležitý, protože ten má velký jako brutální to. Dáme tam, co tam dáme? Increase damage with Expelliarmus, Defindo, nebo Crucio. Imperio target significant damage. Imperio target does, to asi super ne. Já bych tam prostě nechal Defindo. To Defindo přijde dost silný. Tady máme Laceration. Bych udělal kombinaci jako... Tady necháme Crucio. Tady dáme taky Crucio. Tady dáme Defindo. A tady dáme Defindo. Tak, zkusíme to ještě poupgradeovat. Okay, tohle nemůžeme upgradenout, tohle můžeme. Aspoň trošku defense, když tam můžeme dát. Tak a zbytek budeme prostě prodat. Točíme do prasinek, prodáme to, ten zbytek, to mi dá zase nějaký peníze a pak budeme dokončit tady tenhle questík. No, trošku se mi zase upgradeoval gear, sice tedy už ty upgrady nejsou tak jako velký, že to je prostě třeba jenom rozdíl 3 offense, ale otázka je, jak to bude poznat, jo? Už myslím, že já už budu krájet úplně všechno stejně. Možná až potom levelem, jak budu 40, tak už potom bude moci udělat jeden set, který bude už jakoby permanentně dobrý a už ho nebude muset jako vůbec řešit. Ale jako 500 za jeden je celkem fajn.
Je škoda, že když tam jsou ty traity, že to není třeba dražší, když jsem na to použil materiál. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Nebo fajn. Ale mám celkem, mám už dost životů, no, jako. Defin to bude dávat dost brutální čočky. Tak. Are you ready to put an end to Harlow? I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Very well. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. Tak, kecací quest. Super, potom jsem vždycky toužil. Mrs. Rabe should be nearby. Oh, Isco, what have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Some evidence worth hanging on to. Thank you. Revelio. Too late. Now, Got me to find field Mr. research. Bickle's other two friends. Aloha Mora. Revelio. Tak, Otop Dipo. I saw what you did! Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. Please tell me you didn't take... Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill.
He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised High hopes for a living. my employment here depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it out for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but Mám úplně uši zalehlé v těch sluchátkách. Ne, že by nebyly pohodlné ty sluchátka, ale je to takové, už je mám na hlavě dlouho, no. I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Tak, jdeme dál. Now hurry off before Mr. Hill Poslední returns. NPC. We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Můžeme vzít tudy. Agabus Filbert must be around here somewhere. Revelio. Hello there. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I A tohle bude poslední quest, já pak budu končit, protože já musím někdy zahrát ty záznamy, jo. Jakož to můžu žádnou přes noc, tak... He wanted me to speak out against Harlow To je for hrozně an moc act of dat. violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. A budeme pokračovat asi v pondělí, no. Já napíšu klukům, že Sea of Thieves pásujeme. Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps, but perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Neanderthals. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Víte, co by mu pomohlo? Kdyby to týpka přiměl na TNT na barel, nemusel by to být TNT barel, ale na barel a zahodil ho ven. I suppose I have no choice. Máte v obchodě někoho, kdo vás otravuje? Promiňte ho na barel a zahoďte ho You ven. can pass it on to anyone who may be willing to help. Nechat ho do Donkey Kongovi. Harlow does not like people talking. Revelio. Already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. Aha, tady se jít nedá. No tady má, jo. Mně se líbilo, že tady ty vesničky normálně mluví spolu a říkají i nějaký jakoby věci. Jako třeba ten typek s tou Avadou, to bylo třeba taky vtipné. It's not like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there.
A je. Cítím Marel. Marel. Malér. Přehodil písmenka. Natty must be around here somewhere. Revelio. Natty's wand. Aye. She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Natty must have been taken this way. Znova, tady jsme už byli. V tom Ashwinderheim, to jsme už byli, ne? Myslím, že jo. Tam jsem už byl jednou v nějakém questu. Nebo ne? Že si možná pletu. Ne, tady jsem asi nebyl. Hidden door. Revelio. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Ale sice quickly, ale pro mě je důležitý loot. Takže první loot a pak můžeme hledat někoho dalšího. I'd better be sure I'm not seen. Jak mi ta postava říká, že bych měl jít stealth. Já mám na to trošku jinačí názor. A on se spadl za mnou. Jo, můžu vykásit na bose Imperio. A dívejte, kdo se nám probral. Sakra, špatný spell. Tak to bychom měli. Jsem mohl použít to X, když mi z nich padaly ty bodíky. Tak, co pak tu máme? Hromadu lootu. The book of poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. Revelio. Jako lootu to je požehnaně. Já dlouho jsem nedostal žádný achievement, buď dělám něco hrozně špatně, anebo
Ta hra má dělaný achievementy úplně jiným stylem, než bych čekal. Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Accio. Revelio. Budu mít zase plný inventář, už to úplně cítím. OK, tady jsem vylutil pravděpodobně všechno. Tak. He must be here somewhere. You found us. I knew you would realize I had left my wand over here. Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need my wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Any idea where it might be? It's nearby. I can sense it. Understood. I'll find it. Your friend Natty... Revelio. It must be blocked by something. No ale kde je ta hůlka? Tady... Mr. Rabe's wand could be in there. In what? Jo, takhle. Alohomora. It's somewhere in this room. Mr. Rabe's wand. He'll be glad to have this back. Mně se líbí, jak je překvapený. Celou dobu tu hůlku hledá, pak je, tady je. Nebo jako je, jeho hůlka. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Ajaj. Revelio. Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friends. Be prepared for a fight. These Ashwinders must pay. Počas tady přidám ještě spely, jo. To mi přijde, že bych se mi tady dalšího spely hodili, prostě no. Tady třeba vůbec nemám Experiarmus. Nemám tady nic tam. Tak. Jinak mám vlastně všechny. Pak tam někde musíme ještě zakomponovat do celého setu Avadu. Až ji dostanem, teda jestli ji dostanem, ale počítám s tím, že jelikož jedeme tu linku v vozovkách, tu jakou jedeme, takže ji pravděpodobně dostanem. A jestli ne, tak budu smutný. Revelio. Aha. Bez boje? Jsem čekal, že tady nějaký boj bude. Oni asi nepočítají s tím, že to vymlátím.
Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and... Oni asi nečekali, že to vymlátím, oni čekali, že to půjdu prosteltovat, že to prosteltím celé. I když to bylo silnější než já, tak jsem to prostě dokázal vymlátit. To je zajímavé. Že se mi to fakt jako povedlo vymlátit i bez nikoho dalšího. Jsem asi fakt víc silnej, než bych čekal. Pak mám asi dobrý build. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife, Miss Onai. Your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashbinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Já nebudu zlej. Yes, hele, Avadu, nepotřebuješ, máš spell, který dává instakill a plus máš TNT. Jako, víš co, když ten spell můžu mít, tak bych byl hloupej, kdybych ho nevzal. But you can leave this to me now. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Revelio. Hogsmeade, here I come. Paráda. Máme další. World map questy. Já jsem říkal, že půjdu spát, že jo? Meet Poppy in the Forbidden Forest. Tady máme ještě surprise meeting. Já potom půjdu. Surprise meeting se mi líbí. Budeme pokračovat s Poppy a tou její questovou linkou ještě. A to už bude fakt poslední quest. Pokud tam teda nebude Sebastian s questem, to bych potom si ještě rozmyslel. A to bychom ještě pro tu Avadu, jestli bychom ji dostali, skočili, no. Ale půjdeme první za tu Poppy. Jako do třetí komnaty nepůjdeme ještě. The Ashwinders have ceased pestering me. I suspect that's your doing. Thank you from me and both. We're just leaving for our honeymoon. After we tell Mr. Revelio. Wish me luck. Hele, počkej, tady je ten. Tak to ještě vyřešíme, když jsme tady. Likely this astronomy table will be best used when Když už jsem tu, tak to vyřešíme. Jak to tady bude? Jo, to bude takto. Ne, na druhou stranu. Jasně. Drako. Doufám, že ne Malfoy. Uprostřed temného lesa večer. Noho, nebo zapovězeného lesa večer. To jsem zvědavý. Is this where we're meeting the centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. Once we tell them about the Snidgets, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. I just... never mind. What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide. That's right. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the Snidgets, and I'm sure to all be fine. What
do you think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. Ah! I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur, and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care! From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all 3 of your heads. Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the Snidgets before the poachers do. Could it be? In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. I don't understand. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with Snidgets? And why was he so certain about where we could find one? I don't know, but I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave you mentioned. I'll let you know what I find. Tak jo. To by bylo. A pro dnešek over. Dalších 8 hodin, tyjo. Mazec. Ale no nic. Já valím, že ještě mám nějakou práci. Ať stihnu dodělat ty záznamy. Hele, mějte se teda všichni krásně. Děkuji, že jste dneska byli. A 30 hodin mám v tom nechaný už. 30 hodin, ty vole. To je mazec, no.